dnešního mýho videa, prvního. Mé jméno je Master a dneska jsem si připravil hru Clash of Clans. Doporučuji vám stáhnout. Je dobrá. Vlastně v téhle hře si děláte, prostě vylepšujete vesničku a vylepšujete si armádu. Náš klan se jmenuje ClanWars.cz, tady vám to ještě ukážu. Tady to vidíte, nahoře. A v tom klanu se jmenuji Dominik.cz, 17. level. Řekneme ať pozdraví do videa. Tak. To je jedno. Tady nechce pozdravit do videa, ale to je jedno. Teďka bych jsem šel útočit na jinačí vesničky. Bude to takový kratší díl. A nebudu to dál zdržovat a ať si užijete video. Tak. Ne. Omlouvám se, že vás tady takhle zdržuju vybíráním vesníček, ale no jinak to nejde. Tady ty bych zkusil, nebo ne. Třeba půjdu útočit po nějakých slabých. Ne, ten se jim zrovna vylepšoval. Defendery. No třeba po tady těch. Kouknu se, jestli má něco v klinu. Oh yes, nemá. Zatím to vypadá na dobrou stranu. U tohohle videa bych aspoň chtěl mít 5 lajků. Bylo by to strašně moc dobré. Bylo by to neuvěřitelný teka pro mě, když to je moje první video. Tak máme už 71%, to je sice dobré, ale stíháme to. Pojďte ještě na Army Camp a bude to super, budu mít 100%, možná, ne, tady je další Army Camp. Tady ještě building, stavba. Podívej se na tohle. Jak poměrá na útočná. Ty jo, takový kalibr. Vyhrál jsem sice málo, ale 100%. Teďka si tady viděla, vylepšují se mi balóny na 2. Oj, to jsem nechtěl.
nějaký Tomáš, nebo ne, Black Wolf útočil po Tomášovi, tak se na to jdeme kouknout. Trošku to zrychlím na 2. To nechtěl bych. Viděli jste to tam taky, jak jí to tam vyhazovalo, pobouchalo. Jo. Tohle je můj druhý účet, zabijáci. Tak já vám to ukážu. Tohle je můj účet. Druhý. Tak. Mám Mortar na 2, to na 4, Archer Table na 3, 3 taky. Já se asi vylepším Gold Storage, Gold Mine teda, jsem se spletl, omlouvám se. Asi na to nebudete brát za zlý jída. Co tady zase vyvádí, to nechápu. A dneska by jsem to ukončil. Takový nevydařený konec, no. A tak já vás budu vítat u dalšího videa, tak zatím.